Tak, dají to přečumáček, ale už na to vidí, už na to kouká, hele. Si to zvedni, zvedni to. Jak zatím běží. Zatoč, Eliško, zatoč, tak. Jak ji umíš řídit. Zatoč, zatoč. Tak taky by si za odměnu měla dát najíst. A to je ti hezky povozila. No, tak zastav a dej kousnout. No, vidíš. Už je to ulovila. Tak ta pohádka oslíčku otřese, viď? Jak ten dával tomu oslíkovi takhle. Tak zase jde za odměnu. Tak ještě? Tak šup. A už ti to vzala. Tak nech ukousnout, nech ji ukousnout, ona si ukousne a zase ti to dá. Tak. Jak ji hezky řídíš. Spadává. Tak dobrý, Eli, stačí. Tak poděkuji, pohladí, tě povozila. No i malinkatý chtějí, viď?